ze začátku. Ale Sarubluč jak Raka PewDiePie je podle mě fakt nejlepší. Ty lidi, jaký jsou, ale hodnotím pouze jejich obsah, takže pokud se na to kouká nějaký. Jak to, že jsem tohle neviděl? Tady hodnotím, tak si to prostě nedávejte k srdíčku. Nechci žádný hroty, jo, mám vás všechny rád. S nikým z tohle listu nemám žádný problém, takže mě prostě nehroďte. Takže, tady ve Photoshopu jsem si přidal nějaký youtubery, streamery, který si myslím, že byste mohli znát a že by vás mohl zajímat můj názor na ně, respektive na jejich tvorbu. Ještě předtím, než začnu hodnotit youtubery a streamery, tak mi dolů do komentářů napište, kdo je váš nejoblíbenější Fortnite youtuber nebo streamer, kromě mě. A my jdeme na to. Takže prvního tady máme Vraxe. Myslím si, že mu Píčo, co máš za noky? Což je ty docela na nic, kámo. Takže to je jahodovej? Čapajo. A myslím si, že dělá montáže a streamuje. Je to spíš pro hráč kompetitivní. Vrax a na jeho montáži jsem občas na nějakou kouknul. Bohužel už se nemůžeme kouknout na jeho videa, protože má smazaný kanál, takže to je docela unlucky. Ale já bych Vraxe dal asi na Bčko, protože si nemyslím, že by měl nějaký extra dobrý content a Ačko si myslím, že nepatří k té špičce CZSK youtuberů a streamerů. Jako dalšího můžeme vzít Mitrandera. Mitrandera osobně mám rád. Estir, reálně Estir Mitrander. Videj mi přijde v pohodě. Myslím si, že má i dobře zpracovaný videa a že vydává i včas, že třeba když je nějaký update ve Fortniteu, tak on to vydá strašně rychle, což si myslím, že je kámo šílený a dobrý. Každopádně mě třeba nebaví moc jeho videa, nějaký teorie a tak, jo. Takže já bych Mitrandera dal do Ačka. Reálně Estir, jako legit Estir, ale legit Estir. Takže jako já Mitrandera dám do Bčka jenom z toho důvodu, protože nebaví mě koukat na všechny jeho videa. Jinak si myslím, že Mitrander má v pohodě videa a mám ho rád. Jako dalšího tady máme Medvídka. Jestli je Mitrander v Bčku, tak kámo, já jsem legit v Fku. Pouzu, jestli se nemýlím. Jo, je to tak, Medvídek 5 měsíců nenatočil žádný video a teďko natočil tohle. Tohle jsem kousek viděl a myslím si, že Medvídek má strašně dobrý edit, jako dobře se mi na to kouká. Ale přijde mi, že má videa spíš mířený na mladší publikum, tyjo. Takže jako já bych Medvídka dal na Ačko, ale prostě přijde mi, že má, že ty videa nejsou mířený na moji věkovou skupinu, takže bych dal Medvídku asi na Bčko. Doufám, že se nikdo zatím ze všech, co jsem hodnotil, nezlobit, jo. Jako dalšího tady můžeme vzít Varmiho. Pokud Varmiho neznáte, tak prostě proč všichni v Bčku? Méně známý člověk z tohoto tier listu. Každopádně já bych Varmiho dal, tyjo, na Cčko, protože je to v pohodě týpek. Ale když se kouknu na jeho videa, tak prostě miniatury už jsou takový nic moc, což jakoby podle toho to nehodnotím. Ale prostě celkově kvalita toho třeba videí, co má natočený, tak tam není skoro žádný střih a tak, takže proto bych dal Varmiho na Cčko. Doufám, že se nezlobí. Já jsem legit Fko. Kámo, hej, fakt je to mi tam proti stresi tohle co točit, protože já se s nikým nechci hrotit, jo. Takže tak. Jako dalšího tady máme Boostbenda. Boostbenda, tyjo. Tyjo, Boostbenda bych dal na to Cčko, ale zase si myslím, že Boostbend to má trochu lepší jak Varmi, takže já Varmi ho dám na Dčko a Boostbenda hodím na Cčko, tyjo. Doufám, že se nikdo teda nezlobí, protože Boostbend je hodně sprostej, ale Varmi jsou docela zábavný, mi přijde. Já jsem ho, přísám bohu. Editovaný v pohodě a prostě dal bych ho na Cčko, myslím si, že tyhle ty všichni tři to mají lepší jak Boostbend, protože Vrax hraje dobře prostě Fonko, takže na to se dobře kouká, ale Boostbend, jo, prostě taky není špatný, no, ale nechal bych ho na tom Cčku, tyjo. Jako dalšího tady máme Bubu. Bubu, okay, legit. Já jsem s ním chábr, jsem s ním kámoš, ale Bubu bych, tyjo, nahodil taky na B. Bubu bych nahodil na Bčko z toho důvodu, protože je to sympaťák, v pohodě se kouká na jeho videa, ale přijde mi, že poslední dobou Buba netočí tak zajímavý videa, jo, že dřív točil zajímavý. Bohužel. Takhle, kdyby Buba teď točil nějaký bangry, jako to... Kamu legit, ať je nade mnou kdokoliv, ale ne Medvídek, prosím. Na tyjo, asi z nikoho nedám, protože si myslím, že nikdo z Česka, ani já sebe bych dal asi na Bčko, upřímně, no spíš na Cčko, kámo, protože si myslím, že v Česku není žádnej CZSK Fortnite youtuber, který má úplně nádherný videa. Upřímně si to tyjo asi nemyslím, takže proto Bubu nahodím na to Bčko, no. Ale kdyby se Buba snažil, tak ho asi hodím na to Sko, tyjo. Jako jsi dalšího, prostý. Tady máme Brumbála. Tyjo, myslím si, že Brumbál má v pohodě videa, má je dobře zeditovaný. Že mu to edituje stejný člověk, jako edituje videa mě. Tyjo, Vary. Každopádně, líbí se mi náplň těch videí, protože, buďme k sobě upřímní,
Brumbal točí podobný videa, jako jsem točil já, a ty, co jsem točil já, tak jsem je točil, protože se mi líbily ten koncept. Fortnite je 2.11, myslím. A jelikož se mi líbil koncept těch videí, co jsem točil já, a když Brumbal točí stejný, tak se mi to taky líbí, že jo? Protože ještě tomu to má podobně editovaný a nemyslím si, že to je špatný, takže jako ty upřímně Brumbála bych jako dal na Ačko, i když třeba poslední video, co jsem koukal, tak to mě... No právě pro mě zájma, kolik moje, že jo, Kamila. Hele, tak, jako takhle, Brumbála bych dal mezi Ačko. Upřímně Brumbala bych dal mezi Ačko a Bčko. No a tak necháme ho na tom Ačku, ale myslím si, že zase Ačko si úplně nezaslouží, ale dal bych ho mezi Ačko a Bčko. Ok, kdo bude Skylar? Tady máme Tobyho, Toby občas natočí nějaký video, ale je to spíš streamer. Takhle, nechci nějak hodnotit, kdo jak hraje, jo, ale prostě líp se mi kouká na gameplay v Vraxe, takže v Vraxe bych nechal na tom Bčku a Tobyho bych hodil takhle do Cčka. Upřímně, Tobyho video jsem skoro žádný neviděl, takže já se teď jdu mrknout. Ok, teď jsem se rychle mrknul na Tobyho videa a asi bych ho nechal na tom Cčku. Jo, myslím si, že ty videa nejsou nějak tak zajímavý, jako třeba Medvídka, nebo Mitrandera, nebo Brumbála. A nechal bych ho prostě na tom Cčku, myslím si, že to by na tom Cčku jako je v pohodě. My se můžeme vrhnout třeba tady na... Kdyby to bylo podle aktivity, tak jsem S+. Alkana, myslím si, že Alkan je jako člověk v pohodě, mám ho jako rád. Rád koukám i na jeho videa, akorát... Já vím, že on s jeho editorem je kámoš, jo, ale moc se mi nelíbí střih nebo edit těch videí a myslím si, že by Alkan měl lepší ty videa, kdyby je točil odděleně, že by točil odděleně kameru i odděleně gameplay. Jo, to bych ho dal možná i na to Ačko, ale jak to točí takhle, tak si myslím, že na tom Bčku to bude nejlepší, jo. Jako doufám, že prosím, ať mě nikdo nehrotí, že jsem někoho nedal třeba na S-ko, jo, prostě tohle je můj jenom názor a jako proti nikomu z tohle tier listu nic nemám, jo, mám všechny tak nějak rád, jo, takže prosím, mě nemlaťte, jo, tohle video, kámo, upřímně jsem ani nechtěl točit, jo, ale řeknu si, že to natočím, víš, že to zkusím, takže, a já se bojím, kámo, že mě budete všichni mega hejtovat, takže mě nechte. Kaná bych nechal prostě na Bčku, jako dalšího tady máme Skylera, no, okay. Skylera bych dal mezi Bčko, Cčko, myslím si, že Skyler má v pohodě videa, ale zase nemůžu Skylera dát na stejnou linku jako tyhle, tak já to udělám takhle, Brumbala dám. Takhle ho tam kámo trochu choupnu pod Vraxe, protože Brumbal je tak mezi Ačko a Bčko a Skylera tak bych hodil takhle, mezi Bčko a Cčko. Jo, počkat, kámo, no. Hele, víte co? Tak já to udělám takhle. Já to udělám takhle. Vraxe hodím na to Cčko, z toho důvodu, protože upřímně, na videa od Vraxe jsem koukal jenom na montáže, ale přijme, že Skyler má docela zajímavý videa, hlavně jak teď kontočil ještě s Adamkem ty challenge, jak měli různý, tak to bylo docela zajímavý, takže asi takhle bych to nechal, tyjo. Jak... Jako dalšího tu máme Haliena. Na Halienu stream se občas kouknu na nějaký video, akorát mě štve, že prostě točí videa o dramách a o takových negativních věcech na Funku. Jako já neříkám, že to je, nebo jako nemusí to být špatně, ale prostě jak točí ty negativní věci na Funko, tak prostě třeba tam to zní mega divně a babička mě za to mega vyhrotí, jo, ale prostě moje babička kouká na mý videa, že jo, a jelikož kouká na mý videa, tak jí pak v doporučených vyskakují videa ostatních Fortnite youtuberů. No tak jí tam vyskočil jednou Halinovou video a ona mi o tom vyprávěla. Doufám, že tam neskakuju já. Kávo by nebudu kecat. A prostě Halina točil nějaký video o nějakým týpkovi, co prostě nadává mámě ve Fortniteu nebo něco takovýho a babička prostě přišlo mi, že to babičce trochu změnilo jako názor na toho Fortnite, takže to je špatný. Jako neříkám, že tak je, takže babička nevyhrotně po tomhle videu, že to není pravda, ale prostě přišlo mi to tak, že prostě u té doby nemáš moc ráda. Jako myslím si, že Helen má jako občas natočí fakt zajímavý video a fakt dobrý. Na streamy občas taky kouknu. No ale tohle je jediná věc, co mě štve. No, a tak ne, já bych teda prohodil Vraxa a Skylera, no. Jako trochu to, no. Jak točí ty negativní věci o Funku. Ale tak jako, není to nic extra špatného zase. My se můžeme vrhnout tady třeba na Deomana. Upřímně, jako proti němu jako člověku nic nemám, ale jeho tvorba se mi moc nelíbí. Takže, kámo, ale já fakt ho nechci hrotit, nebo tak. Ale tyjo, Deomana bych ho nahodil asi... Ne, já spíš se divím, řekl, že já jsem zprostý a o Skylerovi nic neřekl. A jako dalšího, tady máme Natálku. Koma jsem se myslel, že Deomana v armě je jeden člověk. Tyjo, Deomana bych ho nahodil asi k Varmimu na Dčko, tyjo. A jako dalšího,
Tady to jsou podle mě dva kanál, lidi, akorát mají jeden kanál. Dal, jako asi na Bčko, myslím si, že všichni tyhle mají jako podobný videa. Je toho Brumbala takhle hodně podskádala trochu, protože Brumbal je na BA. Jo a ty ono, jako na Brumbalu by mě štve, že mi skopíroval nějaký videa trochu. Jako přijde mi to, že Brumbal občas používá i takovou podobnou mluvu, jako používám já. Takže tyjo, to mi jako štve, viď, takže to bych možná šoknul taky na to Bčko, kámo. Protože prostě nevím, prostě mě docela dost skopíroval. Schválně, napište do komentářů, jestli si myslíte, že... Ajde šeně a strajknout všechno lidi, co používají iPhoneko. Brumbal mě docela jako kopíruje. Jako neříkám, že teď, ale v minulosti určitě mi přijde, že prostě jo. A ještě k tomu mě Brumbal hrotil a nic se mu neudělal a ještě k tomu mě kopíroval. Počkej, takže jako Skyler je nejvíc vepředu, mi chceš říct. Tak, protože mě to štvalo, chápete, když vás někdo kopíruje a pak ještě o vás neříká dobrý věci, tak vás to prostě štve. No a já bych asi takhle nechal můj tier list, ty brďo, hele, jako nechal bych takhle všechny na Bčko, no tyjo, ale na to Ačko, hele, já to udělám ještě takhle, Bubu dám na Ačko, Alkana dám na Ačko Brumbala a nechám to takhle, na Bubě videa prostě kouknu a... Nějak neurazej. Na Alkana videa taky kouknu, neurazej. O Brumbalově tak to už jsem říkal. A na videa těchto lidí moc nekoukám, ale nepřijdou mi nějak špatný. Takže takhle bych asi nechal můj tier list. Tohle je tak, jak to prostě cítím. Já doufám, že po tomhle videu žádný content creator, youtuber nebo streamer na mě nebude naštvaný. Doufám, že na mě nebudou naštvaný jeho fanoušci. Doufám, že vy lidi na mě nebudete naštvaný. A myslím si, že tohle by mohlo být pro tohle video všechno. Já vám děkuji, že jste ho dokoukali až sem. Do shopu můžete dát kód do Duel. A jdeme na Instagram. Já s vámi učím. A mějte se, chlapáci, hodně štěstí ve škole.